Hartmut Tautz si místo k útěku vyhlížel dlouho. Zdálo se mu výhodné. K útěku se odhodlal kolem 10. večer. Za benzínovým čerpadlom prešel cez cestu, prestrihal tylovú stenu s pomocnou signalizáciou, prešel cez kukuričné pole, dostal sa k signálnej stene, ktorú tiež prestrihal, spôsobil samozrejme skrat a hliadka, ktorá sa približovala z Petržalky, vypustila dvoch psov, ktorí boli cvičení ako svorka, po česky smečka, útočiaca na voľno. Dostihla ho približne 22 metrov pred štátnou hranicou. Na uprchlíka narazila hlídka ve složení Ivan Hirner a Oldřich Kovář. Toto jsou jejich výpovědi. Do 22.15 výkon služby proběhal normálně. 22.16 jsem byl vysílačkou vyrozumený dozorným důstojníkom útvaru, že v mnou stráženém úseku štátné hranice byl podaný signál, na kterého základě jsem vykonával zásah. Společně s členem hliadky Kovářem Oldřichom jsem preveroval úsek, na kterém byl podaný signál za pomoci smečky dvoch navolno pustěných psů. Zaktivizoval jsem oboch psů, aby išli do požadovaného směru a utekal za nimi. Psi běželi asi 200 metrů v priamom smere popri drátenom zátarase a potom odbočili vpravo cez kukuričné pole smerom ke štátnej hranici. Asi 10 metrů od kraje kukuričného pole jsme našli místo, které bylo sešlapané a po jeho osvícení baterkou jsme spozorovali muže ležícího na zemi na levém boku. Hlavu měl obrácenou směrem k demarkační čáře. Ta se nacházela od tohoto místa asi ve vzdálenosti 20 metrů. Vedle muže ležel na zemi služební pes Roby a služební pes Rišo obcházel kolem něho. Vtedy neznámý muž volal Hilfe, z čeho jsem usoudil, že je to Němec a volá o pomoc. Viděl jsem, že člen hliadky Kolář zdvíhol legitimáciu zadržené osoby a tejto se pýtal, či nemá spoločníka. A kde ide? Tento muž měl více zranění, pokousání od psů. Měl stáhnutou kůži z vlasy na zátylku. Měl zranění na tváři, na spánku, z čeho mu tekla krev. Dále měl zranění ve stehenní části nohy, ale nepamatuji si které. Měl riflové kalhoty asi do polovice stehen. Viděl jsem, že na zemi se tento muž potom obrátil na záda a něco nesrozumitelně říkal a byl bezvládný. Já se ho zeptal, zda nemá nějakého společníka, ale on neodpovídal, jen sténal bolestí. Po nějaké době přišel dozorný důstojník roty, který Tautza naložil do auta a opakovaně ještě robil prieskum okolitého terénu, obhliadku místa. Až po privezení Tautza na rotu PS sa dostavil neskôr lekár tohto útvaru, ktorý samozrejme konštatoval, že Tautz je vo veľmi zlom stave a že zrejme nezvládnu tú situáciu, tak ho odviezli do vojenskej nemocnice. Na tento prípad si veľmi dobre pamätám ako na jeden z najdrastickejších za mojej sumolekárskej praxe. Išlo mladého chlapca, ktorý utrpel mnohopočetné poranenia, z nich najrozsiahlejšie bol skalpácia hlavy. Tieto poranenia sami o sebe neviedli k smrti bezprostredne, ale spustili tzv. Traumaticko-hemoragický šok, teda šokovú reakciu, ktorá v danom prípade mala celkom iste aj významnú psychogénnu zložku, pretože išlo o útočiacich dvoch psov, dve silné zvieratá, proti útoku, ktorých ten chlapec nemal šancu sa ubrániť. Tautz nad ránom o 1.50 zomrel vo vojenskej nemocnici v Bratislave. Čo sa týka možnosti odvrátiť smrť, tak išlo o šok, ktorý niečím začína, má svoju dynamiku, má svoj vývoj a keď sa nezasiahne proti nemu, tak spravidla fatálne končí. A z toho jednoznačne vyplýva, že čím skôr by mu bola poskytnutá kvalifikovaná lekárska pomoc, tým vyššia bola šanca na odvrátenie smrti. Psi, pokud někoho napadli, tak nějakým způsobem ošetření toho člověka to byla záležitost až, řekl bych, na posledním místě. Samozřejmě každý z pohraničníků nebo z vojáků při sobě musel nosit zdravotní balíček, ale myslím si, že to, co bylo v balíčku, který měl snad 7x12 cm obsaženo, tak vůbec nestačilo na rozsah zranění, které
provedli jako dva němečtí ovčáci. Vyšetrovateľ vojenskej obvodovej prokuratúry uvádza, že žiaden trestný čin ani prečin sa nestal, že Hartmut Tautz ani pri rýchle poskytnutej odbornej pomoci nemohol prežiť, čo je v priamom rozpore so zápisnicou z pitvy. Vykonaným preverovaním bylo preukázané, že zákrok vykonaný príslušníkmi PS jednotky Kopčany proti narušiteľovi československej štátnej hranice občanovi NDR Hartmutovi Tautzovi bol vykonaný v súlade so zákonom o ochrane štátnych hraníc. V tej dobe, keď prišlo k tomuto prípadu, bol veliteľom pohraničnej stráže Československa generálmajor doktor Anton Nemec. Po nejakom čase po tejto tragédii on túto metódu zastavil, lebo o nejaký čas na to sa stal podobný prípad na česko-rakúskej hranici, kde tá svorka prekročila hranicu a zranila rakúskeho občana. Podobne ako byli zrušeny elektrické vysokonapieťové zátarasy na tlak zvenčí, byly zrušeny i útoky psů na volno na nátlak zvenší, kdy bylo poukazováno, že se jedná o krajně nehumánní způsoby ochrany hranic. Mladík Hartmut Tautz si v útěku za svobodou v Československu doběhl pro smrt. Rozhodli oni policejní psy Roby a Ryšo. Byly moderní náhradou za minová pole, střelbu a vysoké napětí v drátech. Případ byl vyšetřen, okamžitě uzavřen a trestní stíhání zastaveno. A není nikoho, kdo by ho znovu otevřel. Velká je sem, šplouchá na ní voda. Velká je sem, šplouchá na ní voda.